Dámy a pánové, zveme vás na narozeninovou Open Air Mega Party roku 50 Fest. 9 nerozlučných hokejových kámošů, jedna společná 50. Let's go! 22 Hýček, 21 Bobby, 28 Vaňous, 33 Korejs, 9 Šnek, 17 Voštík, 18 Dvořka, 55 Bimbo, 48 Chaos, 7. srpna 27 Loděnice Troja Praha. Od 2 odpoledne až do noci. DJs, hudba, LED, obrazovky, světla, pódium, karaoke, drinky, jídlo, pedalboardy, volejbal. A hlavně no stres. Těšíme se na vás a pamatujte, že bez vás to nebude mega party, jakou máme v plánu. Na 50 Festu! Sledujte nás celý rok na Instagramu a webu, kde prosíme o potvrzení účasti. Vstup pouze pro zvané.